svědky něčeho, co doposud nikdy nikdo dříve neodhalil a co dává obyčejnému člověku snadný a účinný způsob toho, jak dosáhnout skutečného výdělku z domova. Tento způsob výdělku je založen na tzv. Kompenzačním plánu, který spočívá v principu vyplácení každého. A jako první produkt svého druhu představuje průlom, který se již nyní stává celosvětově uznávaným jako jeden z nejlepších produktů, který byl kdy vytvořen. To je budoucnost síťového marketingu. Takže to, co dělá tuto firmu tak silnou, tak vzrušující, tak jedinečnou, že to doposud nikdo předtím v historii velkého průmyslu neobjevil, jsou: za prvé, máte na to. Bez vytváření rozpočitých seznamů a snahy ulovit vaše přátelé a rodinu. Bez ztráty vašeho času, aniž byste museli něco kupovat nebo volat drahé experty. Aniž byste museli vědět něco technického. Aniž byste kdykoliv museli někoho zapsat do své organizace. To je Skinny Body Care. V čem je společnost Skinny Body Care tolik odlišná od jiných společností v oboru? V tom, že jsme našli řešení pro dva největší problémy, které každý den sužují 99% lidí na této planetě. Zhubnout a vydělat více peněz. Výrobek Skinny Fiber se může pochlubit mezinárodním oceněním nejlepší produkt roku pro snížení hmotnosti. Díky tomuto ocenění si získává celosvětovou pozornost. Postačí vám pouhé 2 kapsle Skinny Fiber, které 30 minut před hlavním jídly zapijete sklenici vody. Skinny Fiber je jediný produkt svého druhu, který vám pomůže odbourat tuk rychleji, bezpečněji, efektivněji než jakýkoliv jiný produkt na trhu. Za prvé, Skinny Fiber obsahuje přírodní vlákninu glukomanan, která v žaludku nabobtná až na 50násobek své velikosti, čímž navozuje pocit plnosti, a to ještě dříve, než začnete jíst. Zároveň vám pomůže jíst méně a omezuje chuť k jídlu. Za druhé, čistý extrakt z karalumy blokuje vznik nových tukových zásob. Zároveň tukové zásoby spaluje a umožňuje udržet energii i při menším příjmu jídla. To vše při současném odbourávání odolných tuků. Za třetí je tu Shade Booger, který představuje nejlépe střežení tajemství Brazílie, jak zhubnout. Shade Booger je zázračná látka, která navíc snižuje tukové zásoby a dokonce má i vliv na snížení celulitidu. Bez ohledu na to, kolik chcete zhubnout, nebo kolik dalších diet či programů na hubnutí jste již vyzkoušeli, je Skinny Fiber využíván muži i ženami všech věkových kategorií, různých tělesných typů, kteří chtějí zhubnout a váhu si navždy udržet. Dobré zprávy se šíří rychle a o produktu s takovýmto efektem bude chtít vědět každý. Z tohoto důvodu jsme vytvořili nejjednodušší motivační program v oboru, abyste peníze vydělávali skutečně rychle a dlouhou dobu. Když jste poprvé navštívili naše webové stránky a zadali vaše informace, včetně jména, e-mailové adresy a telefonního čísla, náš systém vám dal zdarma jakési dočasné místo v naší společnosti. Tak můžete začít získávat informace o tom, jak tento systém funguje, aniž byste se k čemukoliv zavázali. Během zahlédnutí tohoto spotu jsme již umístili lidi pod vás a vy máte možnost dostat zaplaceno. Faktem je, že dostanete zaplaceno za první 3 členy, kteří se umístí v přímé linii pod vámi, pouze tím, že se zakotvíte na své pozici a objednáte si náš úžasný výrobek. Musíte však učinit toto rozhodnutí do čtvrtka, kdy je další uzávěrka. O čtvrteční půlnoci pacifického času se náš systém podívá, kdo učinil rozhodnutí a kdo ne. Takže tím, že ho učiníte a uzamknete se ve své pozici, budete odměněni tím, že budete v celém systému uloženi před každým, kdo se zapíše pod vás. Čím více lidí se zapíše do systému následujících předchůdce, jediné možné místo pro ně je pod ty, kteří jsou už zapsáni. Každý čtvrtek o půlnoci náš systém zavede každý do systému tak, jak byl rodokmenově zapsán. Takže čím dříve se rozhodnete, tím dříve budete zapsáni do systému, což vám dá nejlepší šanci získat další a další členy, kteří budou zapsáni v našem systému pod vás. A to nejen tento týden, ale také každý, kdo se zapíše další týden, další měsíc a další následující měsíce a roky. Ještě skvělejší zprávou je, že k dosažení zisku v systému nejsou žádné požadavky na váš zápis, což znamená, že můžete vydělat $1608 za měsíc, aniž byste do budoucna zapsali jediného dalšího člověka. Pokud se chcete rozrůst ještě rychleji a vydělávat ještě více, náš kompenzační plán vám zajistí možnost podělit si o produkty a příležitost ostatním. S velkým množstvím bonusů rychlého startu, neomezenou řadou obdobných bonusů, velkou základnou o schopnosti dosáhnout vyššího postavení v plánu výdělku bez požadavku na registraci. Dále získáte toto video, které z vás udělá 95% práce. Průmysloví odborníci to nazývají nejjednodušší příležitostí pro práci z domova na světě. Mějte na paměti, že čtvrtek je poslední den. Neváhejte. Pokud zameškáte, všichni lidé, kteří navštíví naše stránky po vás, budou umístěni do systému před vás, což vám na nich bude způsobovat navždy ztrátu.
Tím, že se zakotvíte ve své pozici, budete dostávat zisky nejen z osob zapsaných pod vámi, ale také z osob zapsaných jimi a všech dalších, kteří se zapíší do vaší skupiny. Rozhodněte se vstoupit již dnes. Zkuste náš převratný zeštihlující produkt Skinny Fiber. Zakotvěte na své pozici v nejrychle rostoucí společnosti v průmyslu a buďte připraveni na jízdu svého života. Vítejte na palubě Skinny Body Care. Vítejte na palubě Skinny Body Care.